připraví se Struka Vincent a Vrabec Marcel. Za sebou! On se nechal chytit? Makej, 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 dávej pozor. No to rozhočí ovku. Za sebou si ober. Otoč ho. Já tam prostě toho rozhodčí, já se z toho poseru. Kde, proč má furt rozhodčího? Makej, makej. Vem se ho za sebou si ho vem. A co to? Otoč si ho, sakra! Ale. Dudla Radim, Váša Marek, připraví se Sobota Matyáš a Píšák Radim. Tomčo, jde, nechvátej. Nechvátej, stůj. Ráďo, musíš udělat bod. Musíš udělat bod. No to smokl. Nahoru. Jelej, minuta, vteřina. No prdele. Na zápas ještě 4 nastoupí Rejnek Tomáš, Slavý Dominik, Oprava a připraví se Mudrik Jakub a Kuba Vojtěch. Na tam jedna z utkání Dubla Váša, zvítězil Dubla. Na tatami jedna nastoupí Sobota Matyáš, Kíša Kamil a připraví se Tron Elis, Elias a Lácký Michal. Co? Ne, ne, ne.